jsem si pro vás dneska připravila epitézu Authentic. Chtěla jsem ti ukázat, protože je jiná než ostatní epitézy a musím říct, že to, že se jmenuje Authentic, je, bych řekla, to pravý slovo, protože je opravdu autentická. Ta epitéza, jak vidíš, se chová úplně jako prso. Vlastně, když se na ní díváš, tak se přelejvá ze strany na stranu. Vypadá naprosto přirozeně v porovnání třeba s jinýma epitézama. Nicméně, když si ji dáš jako na dlaň, tak vidíš, jak se chová. Ta odlehčená epitéza je z jiného materiálu a vlastně bych řekla, že se nepohybuje. Jo, zůstává vyklenuta. Tohle je skutečně podobný jako lidskému tělu. Je fakt super. Je samozřejmě pravda, že ta epitéza není třeba pro každou ženu. Musíš vlastně vidět i stávající prso, jak je, jak vypadá. Mladší, bych řekla, ročníky mají pevnější tělo a ta epitéza vlastně se chová jako prso. Je potřeba vidět to stávající prso, jak vypadá, jak se chová v prádle, musí si to vyzkoušet. Já musím říct, že z té epitézy jsem jako nadšená. Jo? Nadšená, jak vypadá, jo? Jak vypadá v prádle a hlavně jako pocitově si opravdu hrozně ženy chválí. Jo? Je a moc fajn. To i pojišťovna? Ano. Ty jsou v plný úhradě, vlastně tyhle ty epitézy na zdravotní poukaz. Jo? Prostě každá ta epitéza je jiná a chová se jinak. A tím bych vlastně ráda pozvala ty ženy, aby opravdu ztratili ostych a přišli si vyzkoušet různé možnosti a různé typy těch epitéz.